Streameček začíná. Bro, streameček tady začíná. Jsem dostatečně nasvícený? Ne, ale to nevá. Vypadám trošku jak... Dík, jdu vidět až moc. OK. Of the house. Já se kouknu, kolik kolik zabírá místa Stay out of the house. Že bychom se mohli zahrát něco jiného než Visage. Ale Visage je taky v klidu. No, zahrajeme si Visage. Jdeme hrát Visage. Bude prdel. Jo. Jdeme na to. Bruv, jdeme na to. Easy money, tak to bude Visage session. Tak. Vidím úplný nic, nevidím, ty vole. Tak, Visage Early Access, tak to je hustý. Up. OK. Jsem asi úplně nechtěl. Bro. Tak window capture asi nedáme, dáme display capture. Je to tady! Dámy a pánové. Window capture, display capture. Tak to dáme až někam třeba sem. Nebo ne. Dáme to ještě níž, ať jdou vidět alerty. Bro. Tak. Visage jde vidět. A jdeme na to. Díval jsem se na další krok, co máme dělat. Chápu, no tak nejsem debil, nemám na hlavě paštiku. A budeš nosit prdel na zádech. Tam tě za papírek vymrdaj, blbečku. Yes! Máš na hlavě paštiku. Chápu, no tak nejsem debil, nemám na hlavě paštiku. A budeš nosit prdel na zádech. Tak, trošku si poupravíme inventory. Tak ne. Jo, tak, teďka potřebuji se dostat někam, nevím. Zdraví tě Vojta Strejček. Čau, ty buzno. Dlouho jsme se neviděli. To je dobře, kámo. Jo, jdem najít nejdřív tu skurvenou děvku. Teď nemyslím tu bábu, teď myslím palicu. Hej, nevím, jestli mě ta bába může zabít. Asi jo. To není ta bába. Vyhráli jste dneska turnájek? Doufám, že jo. Jak vás biju v nejbližší příležitosti, kámo. OK, to nechci. Kde je storage room? Potřebuji tu palicu, že jo? A ta je teďka ve storage roomu. Kundo, se fakt blbě pohybuje. Kolik jste vyhráli, no? Kolik? Pan Michelson prohrál proti India support. PC support, my PC don't work. Your computer has virus, prohrál. Ho porazil, kámo. Nějaký computer virus ho porazil. Tak pojď. Já není na bába, ale... Potřebuji smashnout nějaký okno. What the fuck? Aha! Tam je nějaká chodba, ty vole. Hej, tak jdi do prdele. A jo, takhle, já jsem píčus taky. Tak jdem. To jsem si třeba nevšiml. This box is locked. Nemám nějaký klíč k tomu třeba? Nemám. Bé. Je to třeba něco, co bych mohl použít? Matrioška. This box is locked. Okidoki. Tak jo, pojďme pryč. Už se mi to tady nelíbí. Ale našli jsme secret. Našli jsme secret room. Tohle. Já vím, že teďka má... Tady bude zrcadlo, ne? Trubo. A teď musí najít palicu. Mám crash na Míšu Bauera. Jo, to je můj oblíbený, to je můj idol.
Mám na něj crash, kámo. Normálně nejvíc od týpek. Jdi do prdele. Jdi do hajzlu, kámo. Bábo. Jdi do píči. Aha. Mrtko tady zničíš, kámo. Já vím, co mám dělat, přesně to vím, kámo. Já tady prostě nemám tu palicu, bro. Brav. Hej, ale jděte do píče s těmahle zvukama, kámo. Ono se nic nestane, nikdy. Akorát to tady na mě dělá zvuky. Bro. Drž hubu. Mě by akorát prostě zajímalo, hej, jestli tady zase budu chodit, jak totální cripple, tak mě to přestane bavit. Já vím, že tam je to děcko! Já to vím! Já se tam nedostanu bez té palice. Já nevím, kde je ta storage room. A já se nechci dělat na gameplay, kámo. Hej, já vím, že tam to děcko vypíchaný je. A já tam nemůžu jít prostě. Ne, já nevím, mně se ta palice prostě prejdala do storage room. A no, teď se tam nejde úplně dostat. Nevím, kde to je ten storage room. Tady byla ta bába, jo, takže možná to bude někde tady. Tady to asi nebude. Wow. OK. Byl jsem už ve sklepě, tam jsem... Drž hubu ženská. Držte hubu ženská, nebo vás taky sejmu. Tak. Tady jsem našel tu palicu. Počkej, můžu vzít ty hrábe? Nemůžu. Tady jsem našel tu palicu, reálně. To nevím, proč to nemůžu rozbít třeba tímhle, kámo. No, tak jednoduchý by to bylo. S nožem, ty vole. To je jedno. Já akorát vím, že teď musím najít tu palicu. Hasičákem by to ještě mohlo jít. Tak ne. Ach jo. Já nevím, kde ta palice je. Absolutně nemám tušení, kámo. Čede, poraďte. Čede, poraďte. Já půjdu sem. Já jako sem nemám chodit, kámo, ale... Tak já nemám jinou možnost. Hledám palicu. Sem půjdu prostě. Kámo, sem prostě půjdu. Buď to tu bude, nebo ne. Ty vole. Už streamujeme 20 minut. Yes! Já jsem genius! Tady je ta palice. Akorát proč to tady nesvítí do píči. Tady někde je ta palice. Tohle je storage room, kámo. Ne, nebo není, já nevím. Někde tady dole je ta palice prostě. Aha, já jsem ve sklepě, kámo. No nevím, někde tady je storage room. Tady není. Tady je storage room, yes. Teď to říkám. Celou dobu. Jasně, mám to... Jdi do prdele. Si dám prášky. A je tam ještě 2. Aha. Tak pojď. A jak se dostanu zpátky? Tudy? No jasný. Já jsem genius, ti říkám.
Tak ne, nebo jo? Tady turma, ne? Jo, já stejně musím jít nahoru, ale už jsme udělali progres. Kdy na tebe přiběhne ta bába? Kámo, až ti řeknu, že prostě to chci, tak na mě přiběhne. Dřív říkala, že ne. Prý až po svatbě, ne? Jak se chodí zpátky? Turma? Že by? Tak ne. Turma ne. To pozor. Turma? Ne, hovno. Taky ne. Tady. Určitě, já mám basement key, mám. Drž hubu, ty krávo, blbá do piče, vole. Tak já jdu sem. To vypadá, že jdu sem. Už jde vědět můj mozek. Už. Gun. Jdeme se zastřelit. Mrdám na to. Jdem se zastřelit. Tak pojď. I'm gonna shoot me. Jdem se zastřelit, kámo. Už se střel třeba do píče. Jdeme se zbavit našeho trápení. Co jsem... Aha. Nějaká cutscéna, doufám, že jsem to, kámo... Oh shit. Jestli tam bude něco hnusného, tak budu naštvaný. No dobrý, v klidu ne. Jsme se akorát posrali na podlahu, ne? Fejtku. A doufám, že mám tu palici aspoň. Já už tam proto nejdu. Jestli nebudu mít palici v té ruce, tak to ukonču. No dobrý. Klídku. Tady bude ta bába, ne? Drž hubu, děcko posraný. Easy, dropu palici, už mi je k hovnu. Oh shit, teď jsem v děloze nějaké matky. Nebude to náhodou tvoje matka? Co to je, kámo? Rybička v akvárku. Můžu ti rozbít hlavu třeba? Kosra, vole. Hej, tady bych zůstal a chcípl. To vypadá jako fajn místo na chcípnutí. Teďka už nebude nahánět ta svině, kámo. Teď už nebude nahánět. Počkej, já mám vlastně tu píčovinu. No jasně, že mám. Teď co s ní? Já myslím, že ji mám dát do toho svěráku dole. Jak jsem se díval na gameplay. Mám třeba zapík. Kdybych si vzal zapíka. Co je tohle? Děcka pojebaný. Bych si vzal zapíka. Dáme. Ale teď tady bude miliarda jumpscarů. Teď nejsem si jistý, jestli to úplně dám. No, dobrý. Tak pojď. Rozkřachni to, ať už víme, co v tom je. Nebylo by lepší na to třeba použít to kladivo, kámo.
A ne, to je vlastně moc práce. A jo, to je nějaká mrtka jenom. Aha. Počkej, hodiny. Kurva fix. Hodiny zámek. 6, půl čtvrtý a půl jedný. OK. Další save. Máme to savelí. Já jsem říkal, my jsme prostě alpha streamer. Já jsem alpha streamer. Drž hubu. Takže hodinky. To budou nahoře, budou ty hodiny, že? A jenom zapalovač. To bude prdel. Do prdele, to je děcka! Pičo! Já jsem jí slyšel, tu děvku. Ona... Já ji slyším, kámo! Jdi do prdele. Hej, to je v píči. Ona už na mě útočí. Prdele. Hodiny. Tady tyhle hodiny. Dobrý, tady něco. Tady něco bude. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Tak nic. Jenom zapalovač ani. Ta píča už mě může zabít. To bude sranda. Děvka je pojebaná. Já se bojím už moc, ty vole. Už moc to tady na mě jde. Já musím jít tam. No jasně. Už tady mám 3 matriošky. Tak ty se spojebal, ne? Kurva, já mám malou sanitu, já si dám prášky. Být v klidu. Hlavně v klidu. Jak to dojebu ještě víc, ty vole. Teď mě zajímalo, co mám třeba dělat. Na půdu nejdu, vole. No to mrdám. Počkej. A jo. On už na mě ta svině útočí, ale... V píči. Oh! Lampačka, lampička. Šťastnej jsem teďka. Píča, ale... Hele, zatím jsou dveře, kámo! Tam chci jít třeba, ne? Dobrá. Jo, tady něco možná, ne? Ne, mně přijde, že tady je prostě safe spot. Takže se kouknu semka. Do glory hole. Tak je to v klidu. My jsme ještě neotevřeli tady ten music box, ne? It's locked. Super! Nevšiml jsem si, kámo. No, picture. Něco tady určitě. Něco tady budeme muset udělat. Tyhle ta televize do mě mrdá. Ty vole. Nesprchuješ se, bábo? Ukaž píču. Já bych potřeboval možná zapalováč. Pane. Tady? Že bych měl jít sem? Tady je to zrcadlo tak strašně nějak divně položený.
Oh shit. Ne! Jsem zažral další prášky na sanity. Pusto. Dobrý. Já jdu dolů a kouknu se na gameplay. Co mi to poručí? Co mi doporučí gameplay? Protože já fakt nevím, kámo. Já fakt nevím. Prostě... Jakže se ta svině jmenuje? Jdu na, jako radši na to světlo úplně. Jakže vizáž, Granny, gameplay. Já fakt nevím, kámo, co mám dělat. Tady. No, tak, vzal to, tomu děckovi vzal tu sračku. Rozbil to. Nahoru. Já zase potřebuju to kladivo vyjebaný. Ach jo, tak jdi už do prdele. Fakt jdi do prdele. Jdi už do píči. Jak se tam dostanu, kámo? Tady ne. Já potřebuji jít zase semka. Kdy na to přijde bába? Já už jsem ti to říkal, ty vole. Potřebuju skurvený kladivo, který mě nezajímá reálně. Reálně to kladivo je mi na hovno. A já potřebuju jenom a pouze s tím rozbít skurvený zrcadlo, který prokopneš pičo nohou. Ten dement by to mohl prokopnout hlavou, protože je tak dementní, že ho to nenapadne prostě. No, tady já nemám ani to světlo, kámo. Tak jo. Můžeš mi říct, jo, tady je dobrý. Aspoň vím, jak se odsud dostat už. Já nevím proč, ale... Proč to zrcadlo? Mám pořád kurva tady. Ta zrcadlo do píči, co zase melu, vole. Ha? Tam nejdu. Nejdřív jdu udělat prvotní věc. A tady je obsazeno. Tak tam chodit nebudu, když tam někdo sere. Aha. Tak tady to jde aj tudma. Tak to je easy. Tak pojď. It's locked. Aha, tak dík. Budu rozbít úplně všechny zrcadla, bro. Tak jo, zkusíme jít tudma, hej. Jednou na mě vybavne, píčo, se naseru, kámo. Budu hrát třeba 100krát. Budu hrát tu mrtku, vole, která se jmenuje, jak se jmenuje vlastně ta mrtka, co hraju. Oh shit, tak sem jdu, tady to vypadá mega přívětivě. Však nejsem v dark, kámo. Vypadám jak... Ne. Jdem dolů. Ale! Ona to byla jenom vize! Oh no, no, máme jít na druhou stranu asi, co? Zahrajeme si stay.
Nesměj se mi, ty krávo. To ti přijde jako vtipný. Jako adekvátní humor ti to přijde, jo? Ty svině. Drž hubu. Mně to třeba vůbec nepřijde vtipný, kámo. A to je jak moc světla, kámo. Tady je hodně světla. Aha, tak není, no. Nevadí. Hele, pojď sem, bábo, když tak ti dám do huby. A teďka co, kladivo? Jsem nahoru? Ne, tak ne. Never mind. Já potřebuji najít takovou tu díru. Tady je. No jasný. A jdem dál. More progress. More progress here. Jdem. To je progress, ti říkám. Příště, pokud dohraju teďka dneska ten chapter, si dáme Stay out of the house. Jo, takže teď si musíme znova zopakovat tady tu sračku. Jdeme se už tak po 40. zabít. Aha, tam je i míň těch buletek. Tam už jsou jen 4. Počkej, neindikuje to náhodou naše životy? Že se ještě umřu 4krát, tak kámo se to resetuje. To snad ne. To je docela těžká hra na to, aby se to... Střílej, ty kote, spamuj to Ečko, ty vole. No, dobrý. A už, hele, nemusíme hrát. Jo, teď budou vlastně ty nudný scény. To tam nebylo minule. Ty hodiny tam 100% nebyly. A to tam taky nebylo. Tak to tam nebylo, ty vole, minule. OK. Pohni trošku do píči. Počkej, já už jsem po 3. umřel, tam jsou 3 čáry dole. To jen říká to, že jsem po 3. Jo. To zrcadlo je, tady není. Tam taky nejdu. Tady, ne, tohle. Jo, tam jsou ty hodiny! A tam ještě nechci. Takže já tady té bábě zajebané rozbiju všechny okna. Drž hubu, ale! Tam taky nejdu. Jo, to je to rádio. Co kdybys třeba rozbil to okno? Debile! Come on, shell. Jo, nahoře vedle těch hodin, no jasný. Tady hodinky. A jdeme. More progress here. Co je tohle? Ona mě! Ty seš kunda. Ty seš kunda! Nič to! Nič to! Ty šlapko jedná blbá! První smrt, nebo respektive tak 3, ale od báby první. Tak to byl jabate od té hry, jako jdi do píči. Jdi do píči. Je trošku rychleji, kámo. To bylo hodně jabate.
Hebni už! Podlaho! Yes! Bába ti může nasrat! Bábo, skurvená! Nemůžeš sem dolů, co? Plešatice. Pojď za mnou! Ještě kdyby si dostala, ty svině. Oh shit, tak to se mi vůbec nelíbí. Baba, zlatá bába, kámo. What the fuck? Co to je? Zapík. A klíček. Jo, tak... Riling and... S tímhle otevřu tam tu sračku, že jo. I see you! A ono se za mnou otáčí. Tak jo. Jak se odsud můžu... Ty pič, to je dobrý zadek. Já s ním můžu interagovat. Tak ne. Butterfly. A semka můžu jít. Tak čus. No já jdem. No, horu. OK. To je nějaký další puzzle. Mechanical crank. To někde... Musím Ty vole, co slyším? To musím někam připevnit. Tady se to dá připevnit, ne? Crank is missing. Tady? Ne. Ne. A jo. Počkej, já můžu. Já mu mám udělat u všeho, ne? Yes! Jsem moc velký alfa. Moc velký alfa na tady tyhle hry. Pokud znáš většího alfu než jsem já, tak si někde v nějaké léčebně, protože být větší alfa než já znamená být zavřený od reality. Hop. Jo, takže to mám takové udělat u všeho. Easy money. Tak to byl easy puzzle, to není vůbec žádný puzzle právě. Tím pádem. Dobrý, máš tam světlo. A co po mně chceš dál? Jdem dolů. Žádné báby se nebojím, kdo by se bál báby. Jaké pizdy, vole. Eye of a tiger. This drawing doesn't seem a deposit of anything. Smrt. Smrt, pane smrt. Smrt nebo smrt. Nevím, co to je. Jaký hovno. Shadow. Aha. A ty máš větší shadow. Butterfly. Deposit of moon. Tak ty potřebuješ ten moon, ne? Co mám dělat? Oko. To nevím, co je. The drawing doesn't seem to depict anything at all. Aha. Co ty svině? Zpátky jít nemůžu. To je nějaký puzzle, kámo. A já se kouknu na poemu. Jsem myslel, že to bude tak. Two-sided moon vision
Whirling in an evaluating dream with two-sided moon. OK, takže potřebuji ten měsíc. A oko potřebuji, takže já zruším tady tenhle. Zruším ten na kraji. To je puzzle jak svině. OK, kdybych se tady pohyboval trošku rychleji, tak by to bylo super. Hop. Tak. Tenhle puzzle symbolizuje smrt, to si pamatuju, takže to taky zruším. Asi. Já se kouknu ještě, co tam je. Ne, kouknu, tak nic. Tak pojď. To bude prdel ještě tenhle puzzle. Tohle nechám. Tady ten moon, to je moon, že jo? Moon taky nechám. A co je tady napsanýho ještě v té poémě? Guilty Shadow, takže Butterfly. To je co? Jo, takže všechno kromě... Nevím, co to je, vole. Tohle taky můžu zrušit, ne? Yes, to můžu zrušit taky. Úplně mám ten plánek toho, co teď všechno zruším. Tohle zruším. Tak, hop. Tyhle dvě nechám, tohle taky zruším. Tady je ten Butterfly. Tady je Shadow a tohle zruším taky. A tohle No jo. Já jsem to věděl. Vyřešil jsem ten puzzle. Alfa hráč. Já ti říkám, že já jsem alfa hráč. Her. Skáču do hoven. A jo, tady. Já mám těm hovna mají dál. Tak jdem. Jdeme z hoven ještě do větších sraček. Tak, co tady? Hej, jestli se zase vrátíme do toho vyjebaného domu. My jsme zase v tom domě, kámo. Tady je ta kočka. To nefunguje. Jdi do prdele. Tak jdi do prdele, fakt. Neříkej mi, že to tak fakt má být. Fakt tady mám být, kámo. Počkej, já jsem získal nějaký klíč? Ale hovno jsem získal. Jo, někde tam mám zničit další zrcátko, tak jdem na to, kámo. Co mě myslíš, ty vole? No, mě nezajímá, tak nic. Zde už jsem byl, ten debil tam nebyl ještě, takže pohoda. Tak tam chodit nebudu. Tohle mám zničit, ne? Dobrý, jsem dávám mít, ne. Nějaký jiný zrcátko mám vzít. Tam je ta šlapka. A je hovno, kámo. WTF? To úplně jiný stín to má. A jo, tak ne. Tak ne. Akorát jsem si zničil sanity zase. Do píči. Tam nemám chodit, ne? Mám někde jít. Prostě vždycky rožne, kámo. To je creep jak sviň. Ty vole. Storage room? Tam asi nic nebude. Ne. Co tady? Tady. To není skříň, to je další místnost. To je další místnost, kámo. Jdi do píči. Jumpscare, 100 pro.
100% tady bude jumpscare. Aha, tak ne, dobrý. Zapík, beru. Oh shit, crucifixus. Kam jsem dal ten zapalováč? Hej, nevyhodil jsem ho. Kámo, já jsem vyhodil můj jediný zdroj světla. To je až prdel země. Já mám mít tudma, co? Kde to jsem, ty vole? A jo, já jdu do další hroudy hoven. Pohoda. Kámo, my jsme fakt v nějakým střevě, kámo, jak tam bylo to děcko v té děloze, tak my jsme prostě ve střevě. Aha, OK. To je water leak. Oh shit. No, vypadá to pěkně. Aspoň nám to udržuje sanity, ne? Tak pojď. Oh shit, dobrá animace? To se muselo fakt přibližovat, jo? Kurňa, nahoru jede Ježíš, ty vole. Oh shit. Jedem. Kámo. Teď mi, tady jak teďka stoupá ten Ježíš nahoru, tak Ježíš byl král židovský, že jo? A to mi připomnělo takovou jednu písničku o Romech. Tam taky něco stoupá. Si vezmu dík. Tam taky něco stoupá. Tady jsem byl, že jo? Knife si beru. To je celý, ne? To jsme už dohráli. Easy. Tam už nejdu, kámo. To prostě... Proč neběžíš, ty demente? Ty seš takovej skurvenej píčus. Ach jo. Tak já jdu zase hroudou hoven. Pohoda. Pohoda, ne, mám času dost. Hej, já jsem možná šel skrčenej, že? Ne, já nemůžu skákat. Aha. Tak já jsem kokot. Ha? Můžu tam třeba, můžu to jako třeba přejít, nebo já nevím. Debile! Nic, já jdu tudma zpátky, kámo. Bude si vezme knife. Já se budu dělat na ten walkthrough, protože kámo, prostě já nevím vůbec, co mám dělat. Jakože, aspoň se kouknu, kámo, jako do jakých dalších dveří mám jít. Aha, počkej, do jakých? Jo, u té manekíny vyjebané. Nechoď tam, ty seš debil. Můžu tam jít? A jdeme za bábou. Blablabla. Oh shit, to jsem se actually scarnul. Jo, mám jít sem teďka, co? Možná zase ta otravná manekína nebude, dobrý. Hej, já nesnažím takovou tu manekínu, ty vole, já jsem si dělal ten gameplay. Čau. What took you so long, George? T-box. You know when tea time is, and yet you always find a way to be late. Were you in your study room again, Kdo jedna blbá. scribbling nonsense and talking to your recorder? I'm beginning to think you love your work more than me. Si beru. I know you tire of me. Oh yes. Zapík. I know you'd have Ne, to není gone zapík, in a to je nějaká heartbeat houba. if you could. It's just fine.
I'm sorry. I'm just tired. Would you be a doll and fetch me some of my special tea? You know where it is. Nevím, kde to je. Waiter George. A tady máš specialty. Sama seš specialty, krávo. Somehow it won't light up. Nekecej. Vážně, jo. V lednici máš ten ty? Kde máš ten čaj, ty vole? Jo, prdele. Krávo. Nedám ti nic. Hovno dostaneš. Hej, jako asi teďka hádám, že musím najít nějakou věc s čajem, co? Tak jdu sem. Třeba sem mám jít. Kdo ví? Asi ne, co? To nevadí, já si to projdu teďka. Fuj. Kompas. Jo, takže já potřebuji jinou tůlku teďka. Tak, tyhle mrtky nejdou rozbít, OK. Já už hraju hodinu Outlast, kámo. Kdybych si mohl zahrát kdybych vymazal vzpomínky a měl bych si zahrát Outlast, tak si ten Outlast znovu zahraju. Že to je actually dobrá hra. Já mám mít semka, ne? Ne, tak ne. Kam mám mít? Hej, až zase nebudu vědět, tak jako fakt se kouknu znovu na to, na ten gameplay. Já nechci, kámo, tady prostě bloudit jak dement. Jo, tady jsem teď byl. Fakt nepotřebuji chodit znovu. Ještě tady nějaký zrcadla budou, 100%. Tam je ta bába zhnilá teďka. Tak jdi do prdele, fakt. Si budu plýtvat svůj zapík. Ty seš kráva! Ty píčo, vole. Já jsem si myslel, že mám mít semka, že? Píčo jedna plesnivá. Skurvená. Tady nahoře bylo, ne? Zrcadlo. No jasný. Já se radši kouknu na ten gameplay. Drž hubu, ty krávo blbá. Ne, počkej, WTF? Kam to šel? Aha, tak mám jít do těch sraček tam dolů. OK. Tak jdeme do sraček dolů. Turma, ne? Snad. Já bych tu bábu tak nejradši vyliskal, kdyby to tak šlo, vole. A nebyla jen pojebaný ghost. A jo, tady byly pootevřený dveře. To jsem mohl tušit. Tak jdem do sraček. Tady chybí záchod, kámo. A my dobrovolně jdeme dělat hovno cucáka. Ne, že jdem cucat hovna, ale jdeme je vycucávat. Pomocí hovno. Skoč tam. Ty jsi taky kokos. Bože. A tady mám chat. Jezu Kristo, please help me from this house. Aha. Bring me my child. Drž píču, ale tě praštím kladivem maximálně. Když se k tobě mohl dostat. Když tady nic není, jdeme za její child. Let me bring me back my child. Tak jo. Tak já jdu pro to děcko. Aha, já už možná vím, co mám dělat. Jdu pro to děcko, kámo. Čau. Aspoň mi tady nebudeš brečet, debile. Jdem tě ubodat.
kokot. Jdem tě ubodat, bro. Jdem tě ubodat. Rap. Si dám pauzu na chviličku. OK. I'm here back. Bring me my child back. Tak jo, jdeme se podívat. Nějaký... Musíme přinést to děcko. Bude nám třeba dávat nějaký nápovědy, jako že tady teď máš jít semka, nebo? Hej, ono to s to babo je v klidu. No jasně, že tady mám nápovědu. Obří nápovědu, kámo. Tady někde bude ten její child. Tak nic. Where is your child? Fucking child. Tady jsem nebyl. Ještě jdeme dolů. Jdeme se podívat, co tam je. Třeba tam bude její děcko. Já vím, že mám něco dělat s hodinama, ale nevím co. Blbý. Oh shit. Tady nechci být. Ti do prdele, fakt. No nic, jdeme. Tak nic. Tady sem nemám chodit ještě. To je jasný. Jdem se podívat na nějaký lepší. Nějaké lepší. Bro. Tak hra je hrozně confusing. Tady jsem byl. Tady vzadu jsem nebyl, co? Jdem se tam podívat k těm hodinám. Sem mám mít, ne? Ne, to byl jen Ghost Event, nebo co, vole. Aha. Jak to bylo? Tenhle byl v pohodě. Já to mám vlastně na tom papíře, kámo. To je retardovaný. Tak. Nalevo rovně. To ženské napravo. Tak. Něco se odemčelo. Tak. To je správně. Ne, není. Myslím, že takhle. Tady bylo 2:30. A tady bylo 12:30. Fakt jdi do prdele. Já nevím, co chceš ještě dělat. Já mám uspokojit, nebo kámo, co? Uteč! Slyším to děcko. Já slyším to děcko. Ono je v té zdi? Tak vlastně nedostanu to. Do špičů. Ono je v té zdi. Tak co? Tyhle hodiny jsou správně, tyhle taky a tyhle taky. Ty jsou taky správně. Dvě otevřený okna, nalevo, napravo, rovně. Tohle mám správně.
do první mám taky správně. To je 6. 6, půl třetí a půl 12. To už se nemůže hnout, kámo. Tak, začal tam řvát Harant. Tam správně. A to taky. Aha! To si ze mě děláš kozy, ale... já si říkám, proč ten debil tak řve. Já to kladivo nechci dávat z ruky, ale... Store. Já tu palici budu muset vyhodit. Já se kouknu, co dělá ten Borec v tom gameplay. WTF? Já to budu ještě potřebovat. Bring me back my child, já to budu ještě potřebovat, tak nevím, já to moc nechci házet na zem. Ještě můžu si dát do inventáře, že jo. Jestli se to despawne. Tě lisknu, píčo, jestli se to despawne. Drž hubu. Aha, teď zas nevidím, kámo. Do píči. Ale vidím. Dobrý. Já jdu rozmrdat ještě to okno tam nahoru. Aha, někdo zvoní, já jdu otevřít. Čau. Můžu nějak pomoct? Mám pro vás vaši pizzu. Já jsem si žádnou pizzu neobjednal! Ale jsem to měl rozmrdat, že? Ok. Hej, ok. Tam do prdele zatím. Dík. Můžu tě nějak... Jo, rozjebat tě nemůžu, co? A single knife seems to... Sem mám dát ten nůž, co? Tak pojď, vložíme ho tam zpátky. Ještě něco se vkládá do takovýchhle podobných těr, ale to nebudu specifikovat, co? Jestli na mě buffne, kámo, ta svině. Prostě mu to tam dej. To jsou tak příjemný zvuky, ty vole. Takže já jsem prostě borca ještě jednou bodnul a on nám za to dá klíče. Dík, seš moc velký homie. I love you. Small key. Tady už nic nebude, co? Ještě tady jsou nějaký mrtky. No, nic tam není.
Hej, tak čau. Co vezmu? Aha. Jo, tady to mám dát, co? 503. Dolores' symptom 5. Ne, já tam chci tu zelenou. 3. Dolores now has moments of severe psychosis. 3. She loses contact with reality for long periods of time. 0. She hardly remembers me anymore. 7. She's lost her trust in me and it's becoming harder and harder to administer her treatments. 5. 0. 3. Hej, můžeš držet hubu, já stejně nevím, co to znamená. Tady to mám dát, ne? Where is the baby? 5, 0, 3, 7, 3. Where is the baby? 5, 0. Drž hubu, bábo, mě to nezajímá. Fakt, kámo. Tady je to pootevřený. Nový medicin? No shit. 5, 0. A jo, tady je safe. 3, 7, 3. 5, 0, 3, 7, 3. OK, to je zajímavý, bro. 5, 0, 3, Bude něco tady? Kromě téhle obří mrtky, vole. 5, 0, 3, 7, 3. Já jdu ještě té týpce dát toho baby. 0, 3, 7, 3. 5, 0, 3, 7, 3. Já nevím, co to znamená, bábo. 5, Kamo, 0, to je mi hodně k hovnu, když mi tady říkáš pořád dokola. 5, 0, nevím. Drž píču. 3. Čau malinka, ty. 0, 7, Umím dělat žábu, dobře, co? Sem? Bring me back my child, tady bude maximálně, tak co? Mám tvoje děcko. Bring me my. Tak drž hubu, ale! Vůbec nikdo se tě neptal, bábo. Vůbec nikdo. Ani já ne. Aha, tady jedou hovna. No way. Nevím, co se děje. Co to je? Proč jsou tady všude hovna, kámo? No way. Nic, já se jdu kouknout na tutoriál, protože to fakt nemám náladu, kámo. Čere, nevím, co mám dělat. Počkej, co? Kde to vzal ten týpek?
On šel na půdu, kámo. Tak to by mě v životě nenapadlo třeba. Si pustím zase ten rap od té babky, jo? Že už mě to tady nudí. Ten rap od té baby je nejlepší. A kdo tvrdí opak, tak ať se jde vycpat. Nikoho to nezajímá. Rap od babky je nejlepší. T. T-box. A teď mám jít dolů za tu bábou. Že jo? A já nevím, kde už byla, ale. Tady někde, ne? Ne, dole vlastně byla, že? No jasný, jdeme na to, jdeme na bábu. Jdeme na bábu. Tady zatím ne, tam nebyla. Do piči! Jdi do prdele! Jdi do prdele. Jdi do píči, jdi do píči. První útok od té děvky. Jsem přežil, easy money. Co si o mě myslíte, kámo? Tady nejdu, tomu životě nejdu, vole. Ty vole! Takhle útočíš, jo, ty kundo. Ještě, že to dává takhle najevo aspoň. A já jsem zapomněl, jak se jde do tam té sračky. Aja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 j. Turma, určitě turma, říkám. No way, já jsem to zvládl. A teď jdu dát bábě ten její pochcanej čaj, pičo, z Rwandy. Rwandský čaj dostanete. Už ten rap vypínám, kámo. Dneska dáme 2 hodiny vizáže. Už jsem zase chtěl říct Outlastu, protože jsem prostě na Outlastu závislej. To nejlepší hra, nejlepší hororovka, jsem chtěl říct na světě. Nějaká posraná vizáž, to ježišmarja, lame ty vole, vůbec mě to nestraší, kámo. Lame, nestrašidelný. To pro malý buzíky tady tohle z toho. Oh shit, jo tak. Neříkej, že já ten layout znám už tak dobře, ti říkám. No way. Hop. Vole. Tak nic. Tak pojď. Both hands. Dám ti tam tvůj labužnický čajíček, aby ti přešly třeba deprese, ty vole. Třezalkový čaj? Doporučuje to Domča. Třeba tě přejdou deprese a nebudeš mě srát. Ty seš kunda, já ti tady dělám čaj, ty vole. I knew it. I'll show you, you damned scoundrel, what bread you're worth. Ty jsi piča. Tady tak hezký čaj, dobrý. Třezalkovej dělám. Doufám, že mám tu palici, kámo. Takhle do bedny mě zavřít, jo. To je morálka. Můžu jít třeba ven aspoň? Ona mě dala do trouby, ta svině!
Ona mě dala do trouby! Ještě že tak. Ta svině mě dala do trouby, kámo. A už bych to měl za sebou aspoň. Co vezmu? Walkie talkie. A co teď? Teď můžu jít sem už? Nemůžu. OK. Oh můj... Starto. Jo, to tam můžu možná dát, co? No jasný. 5, 0, 3, 7, 3, 5. Já možná tohle dám do prdele a vezmu si páčidílko. Skoro všechny okna jsem už reálně rozbil. Jak si to savenu? Já si to savenu prostě 5, 0, tady. 3, Kolik mám už? 14%. Oh shit! Splnil jsem 14% téhle věbané hry. 5, 0, 3, 7, 3, 5, 0, 3, 7, 3. A páčidílko použiju na co? Paní zmrtko. Já jdu možná dát ten star toy tam nahoru, ne? Tu má asi, jo? Co je tady? It's like nothing indicates. Co třeba to otevřít tím páčidlem? Debile. Tak ne. Že já jsem si myslel, že ten charakter je actually, kámo, chytrej, není vůbec. Nevadí. Tak co mi říkáš tutoriálku, kámo, dále? Už jsem to dal té bábě, no, a dál. Týpka mě pustí. Visage Story Explained, no to se podívám potom. Jo, takže teďka jdu na tu... Jo, takže teďka jdu, Tak pojďme na to. Oh shit, ty velká svině. Tak. Tady ne. Ty vole, já jsem se lekl té báby, jak tam mluví do toho baby sráče. Baby boxu, kámo. Baby box je strašně dobrý pre-order na borky, kámo. To stačí, abys přišel do baby boxu a prostě pre-orderneš, kámo. Easy money. No pojď. Máme tam mega validní kompas teda. A diven. Diven, kámo. Beru, dík. Jak Dynamic Inventory je full? Yes, a máme to. Proč ten kompas černá? Dobrá. Jdem se podívat zase za bábou. Nevím, to paličidlo podle mě už potřebovat nebudu, kámo. No way, že už jsme docela daleko. Já to savenu. Jestli mě ta svině zabije, tak budu naštvaný, že jo? F5 quick save, že jo? No jasný. Tak. A co teď? Za lábou jsme byli, tady v klidu. Tady máme safe spot. Oh shit.
To asi rozbíjet nemůžu. Já to zkusím, kámo. Ne. Ne! Ne! V prdeli. Ne. Ne! Jdi do Jdi do prdele. Se budu dopovat práškama. Tak nic, píčo, jsem mrtvej. Jdi do prdele, nemám tvoje dítě! You are not the father. Jdi do prdele. Saveu. Tam poslední. Poslední tam mám. Oh. Secret. Tak dík. Nevím, to páčilo už podle mě potřebovat nebudu. Jdeme na kompas. No way. Pojďme turma. Tady už jsme byli v těch hovnech. To nevím, co je. A... Já nevím, co teď mám dělat, jako fakt ne, kámo. Tady nemůžu být moc dlouho. Tak jo. Crowbar máme, všechno máme. Hej, já se na to dívám, protože já prostě nemůžu. Jo, to už mám. Aha, jak se dostal tam, jako. Jo, tak kdyby ta hra dávala nápovědy, tak nedělám takový sračky. Jakože real shit, jo. Tady ne. To druhý schodiště. Který jsem si už naštěstí rozbil. Tady ne. Easy money, to říkám, já jsem alpha gamer hráč. A jdem. Už se mi nebude smát, už mám kompas. Oj. Proč to sebou nosím, když je to useless, do píči. Dobrý, máme posledních půl hodinky session, takže zkusíme dohrát co nejvíc. Sewer. Že bych šel do kanálu jak pravý bezďák? Drž hubu. Teď to ukazuje na jedno místo. Dobrý. Tak jdem na hřbitov. OK. Hej, ty textury jsou dělané tak strašně zajímavé, to je prostě tak, jakože ty vidíš, že tam někdo prostě jako kdyby stojí a on tam nikdo real není. Protože to jsou prostě mega zajímavé textury, kámo. To prostě taky ty horror game textures. Prostě mega dobrý. A proto máme rád takovýhle propracovaný hororovky, kámo. To prostě vidíš, že tam jako kdyby...
Dobře, tak možná to má své mouchy, nebo jako třeba tady tenhle 2D cache, ten má taky své mouchy. To vyřešíš bude v klidu, ne? Ty vole. Pojďme na to. Hele, lavička. Co je? Oh shit, to byl secret. Máme další secret. Easy. Hej, ty secrety se mě celkem baví taky. Yes. A teďka kam jako? A jo, já se možná mám řídit podle toho kompasu, co? Aha, tady bude to její dítě, který hledám už třeba hodinu. Že jo? Tak ne, no. Give me my child. Vyhoň si mo, pičo. OK. Space Toy! Další hračka. OK. Mám jít asi zase za tou, jo, tady už je to otevřené. A já nechci jít zpátky, ale... Please. Hele, tam je nějaká mrtka, tak tam jdu. Tam jdu s radostí. Mám mrtky rád. Jdu s radostí. Už je trošku glitchlá textura, nevadí. Hele, vizáž prostě si měl najmout beta testry, jako jsem já. Pak bys prostě měl úplně dokonalou hru. Bez chyb. A teď bude úplně nějaká complicated zápletka, kámo. Čum na to. Teď se odstnu zase v tom domě, kámo. Ne? Oh, tak nic. Nebo mě někdo strčí ze zadu. Mám rád takovýhle klaustrofobní prostory. Lahůdka pro mě. Pro všechny lahůdka, kámo. Jo, takže ten kompas zase ukazuje úplný hovno, dobrý. Tak já jdu prostě dolů. A teď budu zase v tom baráku, že jo? Že jo, 100%. To si děláš srandu. Jak se to mohlo stát? To jsem vůbec nečekal, že budeme zase v tom domě. OMG. OMG, kdo by to byl čekal? Já ne vůbec. Ty seš kunda taková piču. Kdo ji viděl, kámo? Kdo ji taky viděl? Já jsem ji viděl. Ta svině tam byla. Já jsem ji viděl, kámo. Viděli jste ji tam na rohu, kámo. To je taková mrtka. Tak jo, jak dále pokračovat, pane? Jak mám pokračovat dále v tomhle puzzlu? Jebnutým. Mně se to teďka disconnectnulo. Aha. Špatný. Špatný. I guess. Špatný. Tady už jsem to rozbil.
Tady taky jsem to rozbil. Co tam nesl? Aha. Jo. Tak to jo. Tak jdem na to. To už asi potřebovat nebudu, co? Hop. Teďka si musím jít pro tu sračku ještě, pro ten sledgehammer. Sledgehamburger. Tady je ten storage room easy. Já si to vezmu jenom jako pro případ nouze. Počkej, jak se dostanu zpátky? To už tam nebylo. To je fakt tutoriál na hovno tady tohle. To fakt neukážu mě ani, jak se mám dostat zpátky. Já zkusím tady. To bez tak není ono. Co? Není. Jasný. Super nigga. Electric room key, to mám, ne? Tak nemám. Jak se mám dostat zpátky, kámo? Já tady bloudím, ty vole. Jo, tudma vlastně jsme přišli, co? Takhle. Tady jsme přišli. Drž hubu. Tak, mě začal zvonit mobilek. Oh můj bože. Však tady ne, jsme přišli, kámo. Nebo tady, WTF? Tak to nevím, kámo, jak se tam ten týpek dostal? On šel do té koupe... Teď jsem tam byl. Teď jsem byl v té koupelně. Přijde ti to normální? Takhle srát, vole, Max Lolinga. Totálního alfa streamera. Hej, mně se to fakt odpojilo, ten stream, kámo. On se už připojil, ale odpojil se. Tak pojď, kámo. Dám to do dalšího saveu. Jako takového toho, že prostě vole real saveu. A jdeme končit streamek. Bude 10 hodin. To je docela... Proč já se toho tak bojím? Proč já se toho tak bojím? Proč já se toho tak bojím, vole? No nic, kámo. Ukončujem stream, vole. Všechno mrdá. Ta hra mě mrdá. Ta hra mě mrdá, vole. Fakt. Do análu. Do análu mě ta hra mrdá. To je strašná hra, vole. Nesnáším to. Jsem dostal infarkt pičomálem. Jsem dostal, kámo, real shit, pičo, zástavu srdce teďka. Jako, dělá si ta hra ze mě kokot. Seru na tu hru, vole. Vyjebanou. Může mi skočit na kokot maximálně. Seru na to, kurva, dneska už. To už ta hra fakt actually přehnala. Fakt jsem se... To není vtipný, pičo, já jsem se lekl jak hovno, jak hovado. To nebyl jumpscare, ale WTF. Seru na to dneska. Čau.